Vítejte u videonávodu, ve kterém vám představím, jak programu Pohoda nastavit směnný kurz. Směnný kurz je potřeba nastavit v případě, že vytváříte přiznání One Stop Shop, do kterého vstupují doklady vytvořené v jiné měně než v eurech. Jestliže není směnný kurz vyplněný, při vytváření přiznání se zobrazí toto dialogové okno s upozorněním. V dialogovém okně naleznete, pro kterou měnu je potřeba směnný kurz zadat a k jakému datu. Dialogové okno potvrdíte tlačítkem OK. V tomto případě není možné přiznání One Stop Shop vytvořit. Pro nastavení kurzu zvolíte z hlavní nabídky nastavení, seznamy a kurzový lístek. V této agendě kliknete na ikonu pro založení nového záznamu a uvedete datum, který odpovídá poslednímu dni příslušného kvartálu. Poli typ kurzu vyberete možnost směnný. Pro zjištění kurzu kliknete na ikonu internetu. Program vás přepne na stránky Evropské centrální banky, na kterých vyhledáte kurz k příslušnému datu. Zjištěný kurz vyplníte v programu Pohoda na záložce Kurzy. Jestliže do přiznání One Stop Shop vstupují doklady, které byly vytvořeny v korunách, je potřeba zadat směnný kurz i pro koruny. V tomto případě vyberete v poli kód možnost CZK. Automaticky se nastaví země Česká republika a zadáte zjištěnou hodnotu kurzu. Na záložce Kurzy je také editovatelné pole množství. To je potřeba upravit například v případě, že fakturujete v maďarských forintech. V agendě cizí měny je pro přepočet na koruny nastaveno množství 100. V případě zadání směnného kurzu je potřeba nastavit množství 1. Dále vyplníte zjištěný kurz a zadaný kurzový lístek uložíte pomocí ikony diskety. Nyní je možné vytvořit přiznání One Stop Shop.